Ronaldo, fulé! Rosbié! Puxa! Pode! Fugir! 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 Daleko ste, pojďte blíž. Otáčet! Jošťo, běž, hop! Trpělivě! Teďko roztáhni! Výborně. Jaru, ty, dámy, mluvte na sebe, boji, řekněte jí sama, ať hraje. Už odkopáváme. Výborně, Jane. Jurčo, jde se s ní ono. Thank you.
Chvalte Bohu. Nádherně, ještě super. Průči přidávky. Sama, hára. Trpělivě. Dáni, říkám to hlídat. Nemá, nemá, pojď. Otoč se do přihodky, pojď otoč se. Počkej. Ok, to je že para ten balón, jo, z první dora. Pojď, ben, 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 pojď, Ani, zapoj, pojď, hned. Hanec, rozbíhej. Dělej. Pojď, podobá, pleher. Ano, v klidu. Ano, natáhně znova, pojď. Andy, naběď! Thank you.
Ovo ti nenekat, pracovat! Pivo, pivo! Sama, Jenny! Ovo ti je tamo, ovo ti je. Sama! Dane, dane! Ado, zase se točíš od hry. Rozbíhej, rozbíhej! Pojď, pojď, pojď! Tak, pořád, pořád, pořád. Tak počkej, ale no. Couvni! Kuchy! Ane, tam si vyskoč. Ano, od sebe. Tady. Alo, tady. Pojď, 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 Dobrý klad!
nechovejte! Zádra, zádra! Pojďani, můžeš, můžeš, můžeš! Ano! Ještě! Pojďane, hlad nahoru, Anet! Jufi, pojď rychleji! Dostupí, dostupí! Irmi, Irmi, pojď! Zatlač! Oh!
naspět, naspět, Duchy, naspět! Skvěle, holky, skvěle! Klid! Sama! Rozvíjej! Klidu, Anet! Klidu! Roztáhni, Anet! Málo, roztáhni! Žlutá 9, červená. Tak budeme mít balón, jo? Jsi sama. Pojď, Ale, pojď. Duchovice Brno. Pojď, pojď, Jupi. Přidáme, přidáme. Přidáme. Any
aspoň nahoru, jo, teď, ale tím se mějte. Asi to, díkej, díkej. Kluci, neutíkej! Pojďte, pojďte, pojďte! Zále, sílu! Pozor, kluci! Kluci, jednoduše, jo? Kluci, jednoduše, pojď nahoru, kluci! Porádku a pojď nahoru, až se má, kluci, to natáhne. Tam svítí úplně všechno, já to nepřeštím. To si ťukni, dívej, je sama. Hilek, Hilek! Hilek, Hilek! Pojď, Pej, pojď! Ano to! 3 metrů, 3 metrů si tam. Ale 20 metrů stáli, pojď dozadu, Irmi, Tomi! Obsaďte střed, johy, výstup, johy! Na dáčku! Podržíme míč, jo? Nespěchejte! Terry, co je, Terry? Terry! Terko! Co je? Přidat? Hoky, zase zodpovědně, důsledně. Tady, co je? Já vím, ale říkala, že mě ráda. Pojď Jano, ten je nachystal, jo? Pojď, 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 pojď.
Hned pan nachystej další. A teď máš kolik? 15. Další předušení, jo? Díky. Další předušení. Kultu někde? Pane, pojď, já jim zahýta, pojďme. Jo, jasný, pojďme. Na buši. Pojďme. Teď to je gol, hoďte, to musí být už, pojďme. Ještě na, jo? Jo. Pojďme tam. Hladíka. Pojďte, pojďte, pojďte. Jedna, Andy! Ještě pojď. Ne, jo, máš tam zakrátně jednoduše, Dani, jednoduše, nech se kopat, jo? No, sestky nechá postupovat na tréninku a jí a kličky a... Pojď tam, domíče, domíče, pojďte! Ale nemůžeš, pomalu. Lucí, daleko od dříva agresivně.